Ahoj, já jsem Maki a vítám se další Roblox s Vendou. Čus. A dneska tady máme další story z Robloxu a jmenuje se to Amanda. Máme tady konce i Iris a Radicala, což jsme rádi, že se připojili, protože jsme si trošku říkali sakra, kdo to s náma bude hrát, tak díky bohu někdo to s náma hraje. Přesně tak. Krása. My se rovnou do toho vrhneme, protože tady máme, jo, takže tady jsou jakoby, budeme tomu říkat normál a hardcore. Dobře, ten hardcore nejdem, tak jdeme rovnou asi sem, když jsou tady ty 2 z 10. My se tam vejdeme a navíc za 15 sekund to začíná, že jo. Kdo by to nechtěl, navíc se musíme čekat a bude to aspoň plný. Přesně tak. Tohle story má prý 4 asi konce, tak uvidíme, který se nám povede. Jinak měli jsme tady hrozný problém se připojit. A už si myslela Radikal, že trolíme, jo. Prostě nás to nechtělo připojit. Divný. Ale dobrý, dostali jsme se tam a jsme tady v baráku, asi u Jakea, ano. Welcome to my house. OK, celkem zajímavý tvar. Ne, že ne, tohle patro se mi vždycky strašně líbilo, ale brutálně vždycky. Já vím, já si to pamatuju. Dostávat pizzu můžeme tady dostat, jinak ne, že ne, proč ta pračka sužička je větší než obecně sporák, divný. a jo, ježiš, to je divný. Tady máme garáž, ok, i ty popelnice jsou větší než my bychom se tam mohli schovat, jo. A nechceš? Ne. Koupelna, cool. Ale garáž je taky pás zajímavé. Jo, okay. Já teďka lidi opět zase sjíždím Instagram ohledně toho jako věcí a tak. Dokouká. Na semíky ode mě tak asi víte, tak furt koukám teďka na nějaký věci, které by se mi jako dobrou snad líbily a tak. A dneska jsem tam něco zajímavého našla. Dobře. To pak musím Vendovi ukázat, já mu to ještě neukázala, takže bude asi překvapený. Ale už asi máme nějaký představy menší do kuchyně, tak uvidíme. Ježišmarja, hele, Radikál se zaseknul v psí boudě. Ježišmarja, no asi chtěl být vždycky psem. Já jdu k němu. Ježiš, úplně teďka slyším, teda ahoj. Vidím ten jeho komentář. Ano, chtěl jsem být vždycky psem, že Radikál kouká na videa. Napsal, já budu pes, hauhua. Hauhua, co? Dobře. Jinak my jsme si teďka teda zahráli něco, nevím co, zahráli jsme si prostě na hřišti, ty hosty, kdo má za barákem hřiště, tak je to dobrý, když je vám tak do těch 14 let bych řekla, možná 13, ale pak už je to úplně k prdu, takže já nevím, nikdy jsem nebyla fanda toho mít hřiště za barákem, ale když už tak bazánek, ten je skvělý. Teda, ten my nebudeme mít asi na zahradě, ten bude mít ségra vedle. Budeme okupovat její zahradu s bazénem. Proč někdo píše, že pizza není dobrá, taková ta klasika? Já ji nejím, mám ji sice v ruce, ale nejím ji, protože je zrovna salámová a ne, že ne. Moc nejsem fanda salámový, ale když je dobrý salám, tak si klidně i dám. Ale to... jako nejsem fanda, že jo? Ano, já taky ne. Ale jo, počkej, only for 30 minutes. Teďka si říkám, Fenda není fanda salámu, ten je fanda maximálně šunkový pici a maximálně sírový, to je všechno, co Venda jí. Ano. Takže zase tak jako velký gurma není na pici, ale co mě milá překvapilo, teďka když jsme byli v Trnavě na Slovensku, tak jsme si tam dávali pizzu, samozřejmě tam neměli moji oblíbenou capricciozu, ale něco v tom smyslu a měli tam i artičoky a celkem mě překvapilo, holčina, která je stejně stará jako já, přesně na den, což je skvělý, tak poprvé měl artičok a říkala si sakra, jako jo, samotný je to divný, ale stopicu je to dobrý. Takže kdo to neměl, zkuste to, ne každý mu to vyhovuje, ale samozřejmě nejlepší jsou olivy na pice. Ale co mám, Maki, kuky, já jsem našel kazetu. S nějakou show, která se jmenuje Amanda the Adventurer. No jako to, nějaká... a takhle se vlastně jmenuje to celá hra. Ano. Nás to vtáhlo dovnitř a připravím si, jako když jsme koukali na Jumanji, to nový Jumanji, ne to starý, tam je většinou hra to, ale v Jumanji nový to vás vtáhne do hry. A tohle je očividně Amanda z ovcí, voli. Jediný, co si pamatuju, jako on je to nějaký pořád, jo. Jediný, co si pamatuju nějaký pořád o ovci, tak nevím, jak se to jmenovalo, já moc na to nekoukal, že mi to přišlo stupiní, ale vím, že Venda na to koukal. No to si děláte srandu.
Tak já si to protočím sama. Vinda už tady nebude, protože tak trochu ho chytla modrá smrt. Ale no, s tou ovcí, no, krása. To jedna nám neřekne, jak se to jmenuje, ale bylo to za nás mladých let, dětských let, tak to bylo celkem populární. Takže škoda, nevadí, nedozvíme se to a my tady sakra, tohle auto je celkem blízko, ale to stihnu. Plátli jsme to, přežili jsme a kam jsme se to sakra dostali, tady jsou nějaký velký mičudy, jo, jo, tu pizzu bych mohla už zandat, tady jsou jako mičudy nebo co to je. Máme najít, okej, okay, tohle jako máme najít, tady co je tohle? Si? Jo. Mám, je, o, oh, my máme mrkev, tak jo, sbíráme mrkve, jedna, dvě, seberu jí, nebo to už jako sebrat ne, to si játe srandu, jo, já to musím někam dát, okej, okay, tak my to musíme, dobrý. Radikál si týhletý mrkve nevšim. Díky bohu, byla moje. Dáme to tady teda nějakému týpkovi, jinak očividně tato, tady má být asi zelenina, nebo něco v tom smyslu a jsou tady nějaký koule. A já mám poslední, mám vítěznou mrkev, podle mě jsem dala nejvíc mrkví, nevím, nejsem si jistá, ale dala jsem 3. To je, což je celkem dost. Ok, jdem to dát tvý babičce, proč, já bych chtěla spíš vědět, proč jsme se tam vůbec dostali. Jo, opět jsme se dostali zpátky teda do baráku, a opět to tam někdo strká, takže vlastně my jsme se dostali z té aplikace, z té hry, kdy jsme měli jít vlastně za jí babičkou a dát jí asi mrkev a teďka tam jdeme znova. Co to má za smysl? Třeba teďka bude zase něco jiného, co budeme muset s ní dělat. Ano, zase opět budeme něco teda sbírat pro tvoji babičku. Sice jsme ji ještě neviděli, ale určitě to bude hodná babička. Já má ráda ovce, nebo možná která má ovce doma. A kde budeme teďka? Sakra, mě už se začíná zívat, sakra. Začíná story prostě a Maki už začíná zívat. Dobře, tady žlutý auto necháme předjet. A tohle už je, ne že ne, takový trošku těžší, počkáme si tady na růžový auto, ano, tady máme teďka větší prostor, já budu utíkat takhle víc doleva. Jo, teďka pro maso jdeme, takže už jsme sebrali mrkev, teďka maso, se zrváce ji přeneseme pak někdy příště. Ho, tady budeme sbírat, očividně maso, ale jaký a kolik, ježiši Maria. Tohle očividně má být asi řezník, který je fakt divnej, ne, že ne, divím se, že vůbec může dělat tuhle tu práci. Ale, sakra, dáme asi maso, protože jsme chtěli maso, že jo? Ano, řekněte mu, co jsme chtěli, my chceme maso, protože mrkev už máme, pizzu tu jsme dostali, mám ještě u sebe. Máš, že tam někdo dal kuky? Divím se, že ten kluk má ještě všechny prsty, podle mě nemá, ale to nevadí. A celkem bych se bála, že by jako tím sekáčkem vzal někoho jinýho po hlavě, a ne to maso. A teďka mě spíš zajímá, co ta její babička bude vařit, jo. Mrkev, maso, no dala by se nějaký dušený maso s vepřovým, teda dušený maso s vepřovým, dušenou mrkev s vepřovým, ale třeba bramborama, to mám ráda celkem. Nedělám to, břevende to není, ale mám to ráda. Musíme najít třetí epizodu, teda týhletý hry. Ok, já nevím, kde to všechno asi tady holčina jí má. Jo. Třetí mám jí taky, asi ta holka bude rychlejší. Zkusím tady se skočit. Dobře, byla rychlejší. Ale aspoň jsem se zapojila. Prosím, dala jsem jí jám já? Nevím, ale bylo mi, trošku mi to jako bere i hlavu dovnitř. Ano, Renekal se tady už tancuje, takže co bereme tentokrát, když už máme maso mrkev? Možná konečně, že bychom, ježiš, to je děsivý, to je fakt děsivý, takový creepy, že jak kdyby nás za chvíli chtěla zabít, takový démon, jak kdyby posedl démon. Tím pádem myslím si, že teďka potkáme její babičku. Její babičku a možná, aha, ok, tak ne, měla jsem pravdu, očividně je posedla Amanda a my máme utíkat. Teďka si říkám, jestli jsme to brali pro její babičku nebo pro ní. A my máme teda očividně utíkat, ale trochu se nám Amanda zasekla. Sakra ne, ona se z toho dostala. Jednoduše, musíme teďka přežít. Amanda nás teda nesmí dostat. Očividně ji tam zaměstnává, nevím kdo, vypadá to jako Iris, je to takový malý. Malá dívka to vypadá. Není tady třeba něco secret nebo taká, jo, aha, my budeme asi sem, protože očividně ty lety už sem jdou. Takže možná se sem půjdeme schovat do sklepa. Ne, že by to bylo něco užitečného a skvělého, utíkat do sklepa před týpkou, která je posedlá. Ale aspoň někde se jakoby ukryjeme. A sakra,
Ona zmizela. Umí se dokonce i teleportovat. Tím pádem, pokud se člověk umí teleportovat, tak by se byli mrtví už v raz, dva, tři, prostě luskneš a seš mrtvej, že jo? Jo, teďka máme najít jako tu, jo. Proč tohle ten se rozpad? Dítě tady, ovce! Půjdeme do toho sklepa, jasný. Už jsme ve sklepě, který je dost jich stědý. Ne, že ne, je divný, jak prostě se obří prostě sklep, už nevím kam, jo, nad náma je barák a prostě někdo tohleto vykutal, že chce mít pod barákem. Myslím si, že ne, ale že by ten barák se spíš propad dolů do té propasti sem, protože tam nemá žádný podloží, že jo, co by ho to drželo, nebo prostě chápeme sem. Ale nevadí, jako, ne, že ne, já bych si taky přála sklep, že jo, ale v dnešní době už je to horší. Máme tady obří krabice, které jsou obří a my očividně podle mě tady, až se tohleto spustí, tak bude tam nějaký ubíčko, určitě to je vždycky, že jo, v těchto sklepech, jeskyních, v podstatě tady máme už jeskyni, tak tam bude určitě nějaký obíčko, takže nesmím umřít. Navíc ne, že ne, tady mě to trošku i připomíná něco, jako že by se tady začala objevovat voda nebo láva a my budeme muset běhat opět nahoru, ale to bychom se asi objevili dole a ne nahoře. Teď tě vtáhne Demogorgon, ok. I to je zajímavá představa, kdyby to byla opravdu pravda, ale myslím si, že ne. Nás to teleportovalo možná, tady máme dvě cesty, asi který si máme vybrat a máme dokonce už i pálku, podle mě asi někoho budeme třískat teda po hlavě s ní, ale kdo to bude, tak uvidíme. Máme si vybrat, mám se obětovat, ne, jdem všichni sem, možná chcíprem, možná ne, ale vypadá to, ano, šli jsme správně. Neumřeli jsme, díky bohu, důvěřovali jsme tady klukovi nějakýmu, řekla bych o tomhle tomu. A ano, máme tady naše oblíbené obíčko a samozřejmě láva nesmí chybět. 33 sekund, to je celkem dost, ale díky bohu, že se to jakoby nehýbe nebo něco takového v tom smyslu. Naštěstí jsou jenom šutry, který prostě stojí. Když se tak vezme, ty šutry, tam musel někdo dát, aby se dostal na tu druhou stranu, protože myslím si, že tam jen tak nevyrostly. Máme tady teda Amandu. Už tady koukám, budeme tady muset proti ní teda nějak bojovat. Uvidíme, jaký to bude mít schopnosti, nebo jaký bude mít útoky, takhle. Jaký bude mít útoky, protože jsou tady nějaký vždycky dvě platformy na každém, nevím, kolik jich tady je, 2, 4, 6 jich tu je. A má tady samozřejmě... ano, jak jinak. Do tohle to budeme určitě útočit a musí se propadnout dolů. To mě vždycky fascinovalo, že když zrušíte dvě na jedné straně, takže to, že to jako nespadne, že se to neotočí jako houpačka. Jo. Okay. Očividně tady budu muset fakt utíkat a je tady celkem taková rockovská hudba. Taková divná, ale budíš. Chápu, asi tomu chtěli dát nějaký takový to napětí, jo, je to nějaký fight. A musíš s tím, už jasný, už tady budu třískat, ok, tak vždycky tady uhneme a začneme třískat dál. Očividně každý teda je nějak na svém stanovišti, což je fajn, teďka bude po mně. Ano, už máme 100. Možná to bude až moc rychlý fight, protože, jo, tam už jeden zrušili, ok, je cool. Takže teďka má takový jako rychlejší útoky ono, ale už budu mít i tenhle ten za chvíli a půjdu tam k Iris, pokud to stihnu, pokud nebude rychlejší než já. Ok, má další. Platforma, podle mě se něco bude dít. Ano, láva. Jo, ještě musím vejít, sakra. Puh. Díky bohu, všiml jsem si toho. Takže jdu tady k Iris, ono už to má taky, sakra. Sakra, dobrý, jsem tu. Dobrý, a ještě jeden, tam se asi nedostaneme, to bude asi rychlejší, když to kluci udělají tady. No vidíte, teďka prostě je udělaný jeden a je udělaný, nebo je tam už jenom jeden řetěz a furt to je na stejném místě. Já si myslím, že by ta platforma měla teda spadnout, ale chápu, že to musí mít trošku rychlejší, trošku pošéfené, že to nebude tak rychlý fight. To je všetko, čo vě... Radikál už si tady, jak to říct, bere servítky, že prostě není až tak dobrá, jak jsme si mysleli. Dobrý, máme to. Teďka by měla spadnout. Ano. Krása. Ne, že ne, umíte si představit, že byste měli padat dole, vy jenom si to představte, jo? Že prostě v každém filmu, v Terminátoru je třeba i tady, padáte do lávy a umíráte. To jako musí být úplně, myslím si, že
Než vás to spálí celý, jo, tak si myslím, že umřete na infarkt nebo na něco, na nějaký šok, jak je to horký. Já vím, je to divná představa, ale musíme se taky nad tím pozastavit. Jinak, teda, Amandu jsme teda zlikvidovali, tím pádem naše ovce je sama, mohli jsme si ji teoreticky vzít. A nebo jestli taky nebude nějaká zlá, to by je taky možnost, že jo. Budeme jí věřit? Dobře, taky budeme věřit, jo, je to ovečka, je to zvířátko, pomohla nám v podstatě, taky budeme věřit a teďka by se taky mohla, že ozvonit na nějakýho, nějakýho hnusnýho. A někam nás to táhne, teďka jestli to je dobře či špatně, ale asi si myslím, že se dostáváme z té hry domů, takže možná to je dobře. Ano, dostali jsme se zpátky bedtime, tím pádem, kdybyste to byl konec, tak to skončí a ne, že si jdeme lehnout, takže tam ještě něco budem. Ještě, a ne, dostali jsme budget, ok, asi good ending, ano. Good ending, krása, lobby. Pokud jste měli jiný konec, což si myslím, že tam je, že jestli budeme věřit ovci, a ještě, tam ještě byl jedno, co jsme si říkali, že půjdeme minudy, nevadí. Tak mi napište do komentářů, jestli jste měli teda jiný konec, jestli jo, tak cool. A já jsem žádnej neměl. Sakra! Já si ho lekla. Nevadí, Mendo, o nic si moc nepřišel, vidíte, mám jednu ze čtyř, jeden win, krása. Amandu jsme porazili, ovci jsme poslechli a dostali jsme se zpátky domů. Příště bude něco jiného. Vy mi to napište do komentářů, my si uvidíme na další videjka, snad už i s Vendou. A mějte se krásně a čus. Tchau.